Ľudsky o technológiách. Podcast k blogu Technológie bez zraku. Ahojte, priaznivci technológií bez zraku. Poďme sa o technológiách baviť ľudsky, čiže poďme sa ľudsky baviť o technológiách, alebo už neviem, ako to mám povedať. Skrátka, vitajte pri prvom, možno aj jedinom dieli podcastu Ľudsky o technológiách. Moje pozvanie prijal konzultant prístupnosti webov, hier, dokumentov a neviem čoho ešte všetkého. Prekladateľ, môj kolega a kamarát Lukáš Hosnedl, vitaj. Ahoj. Nejaký si z toho nervózny, snad nás to obidvoch prejde. Prvá otázka. Ja som ťa už trošku predstavila, ale povedz nám o sebe trochu viac ty sám, svojimi slovami. Kto je Lukáš Hosnedl? Ahoj, děkuji za pozvání v první řadě ještě jednou, samozřejmě zdravím i posluchače. A kde je Lukáš Hosnedl? No takovej trošku magor, takový týpek, takový nerd, který shodou okolností od narození teda nevidí vůbec. A kromě těch vlastně pracovních věcí, co si řekla, co všechno dělám, co všechno konzultuju, tak i třeba strašně rád čtu, dokonce se i snažím o tvůrčí psaní, ale o tom vůbec mluvit nechci, protože nemám ještě nic dokončeného, připraveného na vydání. A hrozně hraju na kytaru, mám rád hudbu. A myslím si, že nějaký plánovaný, pravidelný sport je pro magory sice, ale pro jiný typ magorů, než jsem já. Tak jestli to takhle stačí. Stačí určite. Primárne naša téma bude o prístupnosti hry 1428 Shadows over Silesia alebo Stíny nad Slezskem oficiálne, ale ešte kým sa k nej dostaneme, s akými hrami si začínal a čo ťa najviac baví hrať a čo naopak sprístupňovať, lebo predpokladám, že to sú dve rozdílné věci. Ano, jsou, to je dobrá otázka. Co jsem začínal, já mám staršího bráchu, který vidí a vlastně už, když mě bylo asi 6 let, už takhle malej, když jsem byl, tak on měl první jakoby herní konzoli, takovou tu ještě 8bitovou, takže jestli jste někdy viděli třeba takový ty starý olympiády, jo, my jsme tomu všichni říkali olympiády, ale on se to oficiálně jmenuje Summer Challenge nebo Winter Challenge, protože tomu nemohl říkat jako Olympics, protože neměli licenci od olympijského výboru. Kdy se prostě třeba drtili jste prostě enter furt, abyste běželi, jo, nebo tak tyhle ty olympiády, takový formule tam byly, Mario tam byl starý. Na takovýchhle typech her jsme začínali, byl nějaký rok zhruba 96 nebo něco takového. A já jsem vlastně hodně ho pozoroval, jak hraje a hodně jsem i s ním chtěl hrát a říkal jsem, a co to teďka bylo za zvuk, co to teďka zmáčknul, co jsi teďka udělal, aha, takže když to udělá tenhle zvuk, tak co mám udělat já, jo, a takhle jsem vlastně tímhle způsobem jsem začínal, vůbec jsem jako neřešil, že by na tom měl být nějaký problém, že přece když je to videohra a já na ní nevidím, že mi to třeba nepůjde. To mě tenkrát prostě vůbec nenapadlo. No a pak jsme měli vlastně, že v 98. myslím, jsme dostali k Vánocům PlayStationa, jo, to už jsme začali hrát bojovky spolu, Tekken, Mortal Kombat a podobně. Spoustu her jsme hráli tímhletím způsobem, ale brácha už se hrám vlastně nevěnuje moc. Určitě si myslím, že je to trošku paradox, protože přestože teda jsem nevědomý, tak mám o videohrách, o tom, který jsou třeba noví, který jsou něčím významný, jo, něčím jsou třeba originální. Mám teďka, myslím si, mnohem větší přehled než brácha, že se to prohodilo. On vlastně hrát přestal, já jsem jako začal, nebo se o to začal minimálně zajímat. A co nejradši hraju, vlastně mě moc nebaví právě třeba ty bojovky, protože když je hraje člověk příležitostně, tak jsou takový repetitivní a když je chceš hrát právě hodně a dobře, tak do toho musíš strašně proniknout a musíš se jakoby dobře naučit s tou třeba konkrétní nějakou postavou, která se ti líbí a to pak zabere strašného času, který prostě já nemám. Ale jinak mě baví lecos, jo. Hrozně rád, mám prostě adventury klasický, buď adventury jako akční, jako je třeba Shadows over Silesia, nebo Point and Click. Mně teďka nenapadá žádný přístupný příklad, ale vlastně třeba dejme tomu takový ty hry, kdo bude znát třeba Horká vřídla k Vilidaru, starou, že jo, 20 let starou hru, ale pořád v češtině audioher moc není prostě. Tak to je sice textovka ozvučená, ale tím, že to vybíráte z menu, tak vlastně ten princip těch point and click adventury je něco trošku podobného. Rád RPGčka, audio RPGček moc není, k tomu se možná taky dostanem, ale hrozně bych si jednou rád zahrál, já nevím, Kingdom Come, nebo Assassin's Creed, nebo Zaklínače, nebo Cyberpunk, nebo něco takového. Ale mám rád třeba i simulátory, to znamená simulátory třeba ponorky, 20 let starý simulátor ponorky v angličtině, byl z druhé světové války, perfektní hra. Ale třeba Eurofly, jo, nebo prostě Tube Sim, takovéhle věci. Závodní hry mě celkem baví, ale zase v audiohrách jsme jich moc neměli a ve videohrách je to vlastně jenom ta Forza zatím, která taky vyžaduje spoustu času, aby se člověk naučil vlastně opravdu dobře řídit. Jo.
protože buď to hraješ bez volantu, zapneš si všechny asistence, hra vlastně řídí za tebe, jenom šlapeš na plyn a na brzdu, anebo jako já si koupíš volant, snažíš se to hrát s ním, ale to už opravdu řídíš auto, který má fyziku, který reaguje na silnici, jo. Takže ty, když třeba moc prudce zabrzdíš, tak se dostaneš do smyku, volant ti plave v ruce, neklade žádný odpor, nereaguje a ty lítáš prostě random zleva doprava prostě po trati, jako jo. Nebaví mě, asi není něco, co mě vyloženě nebaví hrát. Zkoušel jsem všechno možný, online věci, ať už Mistworld, což je takový audio MMO, RPGčko, asi jediný svýho druhu zatím, ale tam mě vadily mikrotransakce, respektive to, že když si nic nekupuješ, tak tě totálně rozsekají ty, který si kupujou, kterých je tam většina. A asi nemám žádný, který bych vyloženě neskusil, aspoň ze zvědavosti. A zpřístupňovat, já jsem vlastně zatím se podílel na zpřístupňování her jenom podobných žánrů, byť třeba The Veil je audiohra, a je to spíš trošku takový interaktivní drama, jo, interaktivní rozhlasovka trošku. Při té hratelnosti tam za stolik není, kromě teda těch bitev nebo soubojů, tak je to ale taky pořád se to bere jakože adventura, dokonce oni říkají, že i z prvky RPG, protože ty si tam vlastně nakupuješ to vybavení, můžeš si u kováře koupit lepší meč nebo tohleto. A druhá hra, kterou jsem dělal, tak byly Shadows, takže vlastně jsou to podobný žánry zatím, jo. Ještě můžu jenom naznačit další otázka, jestli to se nepletu. Co dalšího jako budou za další projekty, které chystá? Co plánuješ v oblasti sprístupňovania, ak to môžeš, ak nie si viazaný pod nejakou mlčanlivosťou, ale ja o tebe viem, že vyvíjaš aj vlastnú hru, tak ak chceš niečo aj o nej prezradiť? Jo, myslím, že už můžu. Další hru dělám, nebo můžu už v tuhle chvíli říct, že dělám na dalších hrách s tím Davem Evansem, Falling Squirrel, s těma tvůrcema Veilu. Můžu říct, že to bude větší hra, než byl Veil, že bude komplexnější, že bude mít i online hraní a že to bude vlastně videohra, která ale bude mít plnou přístupnou. Vlastně Veil, ale s grafikou. A lepší Veil. Ale ten design, ten princip, jako ta jednoduchost toho zvukového vlastně hraní by měla zůstat zachovaná. Grafika bude plnohodnotná? Ano, normálně to bude fakt jako videohra prostě. Výborně. Protože zkrátka a dobře na tuhle hru přispěl z grantu přímo vlastně Xbox divize Microsoftu na vývoj. No len dúfajme, že to nedopadne jako jiné Microsoftiacké. Nebo oni nám dají peníze a řeknou, chceme přístupnou hru a dělej si, co chceš. No, tak. A vydej to, kdy chceš. Že tak. No, takže to není o Microsoftu, jak to dopadne nebo nedopadne, ale o nás. Jenom pouze o nás. Super. A když dopadnul Veil, tak si myslím, že tohle dopadne taky. Určitě. A bude to teda iba pre Xbox, alebo no i pro PCčko, stejně jako Veil. Veil začínal vlastně na Windows a na Xboxu a teďka dokonce už je na PlayStationu. Nově, od loňska někdy. Myslím, že to bude podobný tady s tou hrou, o který nemůžu zatím prozradit ani název, ani nic. Už teď jsem možná porušil NDAčko, ale Dave to neví, protože neumí česky, takže... Tak a... Urobíme anglické titulky a uvidíš. A dostanu pokutu takovou, kterou nikdy... Dobrý, nebudem zabíhat do blbostí. Ta audiohra. Já totiž doufám, do konce roku to teda asi nakonec nebude při té vší práci, kterou mám, ale už to opravdu nechci odkládat. Prosím vás, já na tom dělám příležitostně asi 8 let, jo. Protože byly období, kdy jsem se třeba na to půl roku, rok, 2 vůbec nešáhl, protože prostě nebyl čas. Nicméně hra už je téměř hotová. Můžem potvrdit. Ano, protože Míša je tester, tak to jsem rád, že to potvrzuješ. Myslím si, že už je i celkem stabilní a celkem odladěná. Ještě tam potřebuji přidat nějakých pár věcí, ale už toho není tolik. Jmenuje se to Tom's Beer Day, protože je to inspirovaný kamarádem, který má hodně rád pivo a který si dělal srandu, už dlouho, teda před těma 8 lety, že až mu bude 21 let, tak udělá velkou party, velkou narozeninovou oslavu, protože tímto dnem se stává plnoletým i v Americe. Takže proto to bylo před 8 rokmi? Ano, já jsem na to opravdu začal... Tak mu to můžeš věnovat k 30. 30, no teď ano, jo. Já jsem to opravdu začal vytvářet v srpnu 2016, v augustě. Jo, a prostě je to neskutečně, jak je to dlouho. Takže proto Tom's Beer Day a je to teda audiohra, je to čistě audiohra, čistě pro Windows. Zatím, možná to bude časem i pro Mac, pro Linux, ale to je vyhlídka za několik let. To už mezi tím bude venku, ta Windows verze. Zatím to je jenom v češtině, ale už teď dělám na anglickém překladu, takže to bude normálně i lokalizovatelný do jiných jazyků. A je to taková, vypadá to jako blbost, ale vydržte to se mnou. Jste vlastně jako v hospodě,
Vy jste ten hospodský nebo barman, chodí vám hosti, chodí vám zákazníci. Postupně přicházejí další a další, objednávají si pivo, každý chce něco jiného a vy musíte vlastně vždycky dojít ke dřezu, vzít půl litry, dojít k té pípě, natočit mu to, dojít k němu, předat mu to. A teď natočení nějakou chvíli trvá, že jo? Jestli jste někdy někdo točili pivo na pípě, tak si to umíte asi představit. A jestli ne, tak to prostě trvá. Takže už pak vlastně oni jsou netrpěliví, jo? Oni třeba, když čekal moc dlouho, tak se na vás naštve a chce vám jít jednu vrazit a vy ho musíte to nějak vyřešit. Nebo když už toho vypil moc, tak protože je ožralej, tak začne dělat takový bordel, začne dělat blbosti, začne chodit náhodně po hospodě a třeba praští nějakého jiného zákazníka. A to vy nechcete, protože když ho praští, tak pokud ten jiný zákazník něco pil, tak se mu to rozbije v té ruce, vy tam máte nepořádek, kromě toho, že nepořádek vás zpomaluje, tak když vlastně se vám toho rozleje moc v té hospodě, tak je to takový smrad a takový bordel, že prostě všichni odejdou pryč, ale můžete mít i pomocníky. Někdo bude třeba za vás odnášet špinavý půl litry, nebo naopak bude za vás chvilku točit. A nebo bude roznášet pití těm zákazníkům. Takže on si stopne k pípě, čeká, co mu vy dáte do ruky, co natočíte a on to odnese tomu zákazníkovi. Myslím si, že je to kombinace takový fakt praštěný, trochu lehce trhlý hry na zabití trochy času, ale zároveň si myslím, že je docela dost originální, unikátní mezi audiohrama, že nic takového tady asi ještě úplně jako nebylo a dokáže být mnohem víc zábavná a mnohem víc jako návyková, než to možná zní takhle teďka z toho popisu. Myslím si, že je to fakt potřeba si to zkusit zahrát, abyste to dokázali, abyste viděli jako proč. Je to tak jako dobrá hra. To môžem potvrdiť a ešte to neskutočné nastavenie, tá variabilita tých nastavení, čo tam budete mať, máte sa na čo tešiť. Ale viacej už o nej nebudeme hovoriť. Aha. Nech majú ľudia nejaké prekvapenie. Určite. Ale hráči teba poznajú ako streamera, človeka, ktorý nahráva let's playe, píše články, robí recenzie hier. Skrátka, máš svoj projekt Forsense Gaming. Čo všetko pod tento projekt spadá, kde ťa ľudia môžu sledovať, čo vydávaš, aký typ obsahu, popíš, kde ťa nájdeme. Web je teda forsensegaming.cz, 4sensegaming.cz, to celý dohromady, budete mít odkaz v popisku určitě. Určitě ano. To je jakoby náhraní 4 smysly, jo, taková vlastně trošku legrácka, protože PlayStation 5 má ovladač DualSense, se to jmenuje, protože on jednak vibruje, nebo má haptickou odezvu a jednak má repráček, takže třeba v některých hraju z toho ovladače zvuky. Takže já mám 4 smysly, nemám zrak a ten DualSense, jo, tak mě to tak jako pobavilo a napadlo a takhle z toho vzniknul ten Forsense Gaming. Je to teda web, říkám, ale je to hlavně YouTube kanál poslední dobou, protože psát na web, jednak nemám moc čas, nový články, ale jsou tam některé recenze, které jsou dost do hloubky, právě na videohry přístupné, videohry Last of Us 1 a 2. Jinak tam těch článků moc není, jinak dávám obsah spíš na YouTube. A tam jsou právě hlavně ty streamy, ale je tam i pár videí, které jsou předtočený. Například jsem tam odehrál celý ten The Veil, který se snažím překládat, protože ten má dialogy jenom v angličtině, takže abyste z toho i něco měli, abyste viděli, o čem ta hra vlastně je. Protože u Veilu je ten příběh asi to nejdůležitější. A poslední aktuálně teda, teď jsem třeba rok nestreamoval, jo, ale teď právě, když se bavíme o těch Shadows, vyšlo to DLCčko, tak to jsem tam odehrál celý, už je to taky ale asi skoro 3 týdny. Ale teď jsem na tom aktuálně tak, že si budu snažit opravdu streamovat nebo dávat nový obsah rozhodně teda častěji než vždycky 3 dny, pak rok nic, jo. To můžu slíbit už teď. Na webu, který je, myslím, docela dobře strukturovaný, přehledný, přístupný, najdete vždycky, bude tam stránka kontakty, na kterou se dostanete v menu, v záhlaví, anebo vlastně úplně na každé stránce v patičce jsou všechny odkazy, kde mě můžete sledovat, včetně třeba dokonce Steamu, takže jako víte, co tam hraju. Nebo je tam samozřejmě teda mail, nebo kontaktní formulář, je tam facebooková skupina, je tam server na Discordu, za chvíli tam přibude mailová konference. To můžu prozradit, to Míša ještě ani neví. No, za chvíli. Myslím si, že než ten podcast vyjde, už možná konference bude, protože říkám, Facebook víme, jak je přístupný poslední dobou, Discord každý nemá nebo nechce, takže ta mailová konference bude tak jako dobrý kompromis, si myslím. Akorát bude teda s názvom Forsense Gaming? Určitě a bude to taky vlastně v těch kontaktech a v té patičce. Máte tam stránku, kde vždycky vidíte
A to je, myslím, docela taky hezky udělaná, přehledná. Vidíte, co budu streamovat kdy. Dokonce tam máte rovnou možnost ten stream vlastně spustit, sledovat. Máte stránku, kde mě můžete podpořit. Je tam vidět na tom webu, kde všude jsem o hrách něco psal nebo mluvil. Je tam vidět, s kým spolupracuju, na čem jsem se všem podílel. Je to opravdu takový můj centrální, kompletní přehled. Spíš než blog, už je to teďka spíš takový jako portfolio a propojení s tím YouTube kanálem. Portfolio toho, co jsem kdy všechno ve hrách jakoby udělal už. Že jenom nehraju, ale i něco jako tvořím. Už teraz sa to skôr podobá na nejaké profesné portfólio naozaj. Dobre, super. Poďme sa vrátiť ale k hlavnej téme. 1428 Shadows over Silesia, inak to kombinovanie slovenčiny s angličtinou je úžasné. V akom stave bola pôvodne táto hra a čo predchádzalo jej sprístupneniu? Skombinujeme to. Prečo ťa vlastne vývojár Petr oslovil na sprístupnenie? Ako to vzniklo? Tak, ve stavu, když jsem se s Petrem domluvil a začal jsem na té hře spolupracovat, tak byla ve stavu takovým, že byla hra už asi v půlce vývoje a přístupnost neměla vůbec žádnou, protože to Petra do té doby vlastně jakoby ani nenapadlo. Takže to znamená, u her není takový problém, nemusí být, když začnete dělat na přístupnosti třeba od půlky, za předpokladu, že ta hra už není celá venku, že ještě pořád je ve vývoji, v produkci, ještě je na to pořád čas a hlavně ten tým nebo ty vývojáři o to mají zájem. Že? Myslím si, že to je to důležitější i třeba u webu a u jiných projektů, než to, jestli už ten web běží. Ano, když běží, je to víc práce, ale když chcete, tak se to dá udělat taky. Jo? Máme takový příklady z práce z projektu Theseus. No a jak jsem se k němu dostal? Já jsem úplně, to je na Force Sense Gamingu mimochodem na webu právě taky popsaný a taky vidět. Já jsem úplně původně, než vznikl celý můj Force Sense Gaming, šel streamovat na Vortex, což je normálně mainstreamový herní magazín a YouTube o videohrách. Jo, cílí to na vidící hráče, na veřejnost. Tak jsem byl na Vortexu streamovat právě přístupnou hru Last of Us 2. Tehdy byla jenom pro PlayStation 4, dneska už je i na 5. Už to bylo někdy v roce 2021, myslím, někdy v červnu nebo v červenci. A Petr zrovna dělal něco na Shadows a on rád si k tomu vždycky něco pustí, nějaký stream nebo tak. Jo. Kóduje a u toho sleduje stream a viděl nějaký nevědomý hraje prostě videohru, říkal, cože, jak je to jako možný, tak to jako sledoval. Já ho teďka trochu parafrázuju, protože on tohle dokonce sám říkal v rozhovoru na iDnesu, se ptali, jak ta přístupnost vznikala právě z jeho pohledu. A ten rozhovor mám taky odkázaný na Force Sense Gamingu mimochodem. Takže říkal, já ho jsem jako sledoval a on byl dobrý, a mu to šlo, normálně zabíjel jako nepřátele a prostě postupoval tou hrou rychle, uměl to, věděl, co dělá. Kdyby to neřekli, tak bych nepoznal, že jako je nevědomý. Jenom když se občas někde zasek, anebo nevěděl, kde je. Prostě. A tak ho to zaujalo, že napsal klukům z Vortexu, z redakce, jestli by Petrovi na mě dali kontakt. Oni se mě teda zeptali, já jsem říkal, jo určitě, protože zase stejně jako Petr sledoval Last of Us, tak já jsem sledoval na Vortexu, když měli články a streamy o těch Shadows, protože se mi ta hra líbila, už mě zajímala, říkám, tyjo, takováhle ambiciozní, velká česká adventura, přitom to dělá jeden člověk, to je hodně zajímavý, to bych si docela zahrál, tyjo, to je škoda, že to není přístupný. Takže takovouhle docela dobrou náhodou jsme se fakt propojili, opravdu čistě jenom na základě toho streamu Last of Us. Jo. A tak jsme se s Petrem propojili na Discordu asi 3 dny po streamu už a začali jsme pracovat, no. A výsledek je dneska, si můžete zahrát. Tak super. Ale takže tá motivácia vlastne Petrova bola, že ťa videl na Vortexe hrať a rozhodol sa, že teda keď môže byť Last of Us, tak prečo by nemohlo byť Shadows prístupné? Ano, chtěl mít svoji hru taky, když viděl, že to jde přístupnou a hlavně říká pořád od dneška, že vlastně jeho to baví, protože je to něco novýho, něco originálního, něco, co ještě zatím moc jiných vývojářů neřešilo a nemuselo řešit, protože on má rád jakoby nový výzvy a kreativní jako výzvy, protože přístupňovat hry je hodně kreativní proces. Vymyslet, jak to udělat. Není to o tom, jo, tester webu řekne, tady na webu je nepopsaný tlačítko, potřebuje přidat label, odškrtnu to. Tam prostě toho moc nevymyslíš. V té hře to musíš vymyslet celý všechno. No. Presne tak. To je akurát moja ďalšia otázka, že my dvaja vieme, že na sprístupňovanie webu sú pravidlá, sú normy, ktoré keď dodrží vývojár, tak ten web bude prístupný viac či menej podľa jeho snahy, ale bude. Ale pri hrách žiadne prístupnostné pravidlá alebo normy nie sú, predpokladám. Nejsou úplně vyloženě normy, jakože standardy nebo nedej bože legislativa,
To zatím žádná neexistuje. Ale existují taky takový doporučení, jo. Tak jak jsou Web Content Accessibility Guidelines, doporučení pro přístupnost webového obsahu, tak jsou Game Accessibility Guidelines, doporučení pro přístupnost her. Stojí za nima Mezinárodní asociace herních vývojářů. Ta má zájmovou skupinu na přístupnost a v kombinaci s nějakýma už taky známýma konzultantama a influencerama s handicapem, který jsou hráči, dali dohromady takovýhle doporučení, ale na rozdíl od toho Web Content Accessibility Guidelines v CAGu, těch pravidel pro přístupnost webu, to není žádný standard, jakoby, jo, žádný mustr, žádná šablona. Nedají si hry podle toho jako testovat, jako že by měl někdo nějakou certifikaci na přístupnost. Jo, splnilo to tohle kritérium, dobrý, tohle kritérium to nesplnilo, takže ta hra neprošla, takže není přístupná. Jo, takhle to zatím nefunguje. Natož, aby tak jako třeba u evropských norem anebo i u amerického zákona, aby vlastně z těch herních guideline vycházela nějaká legislativa. Jo. To vlastně ani jednak není a jednak to ani nejde, protože u těch her to nejde jakoby standardizovat z podstaty. Jo. Ano, některé věci se standardizovat dají. Například dá se říct obecně a platí to všude, že pokud chceš mít přístupnou hru pro nevědomýho hráče, tak ta hra musí mít buď jakoby podporovat nějakou formu čtení textu, buď prostě přes odečítač, nebo přes SAPy, nebo něco, anebo to musí všechno namluvit. TTS nějaké, alebo hlas. Nějaký TTS nebo hlas, ano. Jo? Tohle se třeba obecně říct dá. Dá se říct, že slabozraký hráč třeba potřebuje mít možnost, já nevím, si to zvětšit si titulky, nebo si zapnout vysoký kontrast, barevný kombinace, tohleto, tamhleto, nebo vypnout nějaký blikání, aby neměl epileptický záchvat. Jako nějaký takovýhle obecný věci se říct dají. Ale ta hratelnost se liší u každý hry. Záleží se to za žánr, ale ani dvě adventury se nehrajou stejně, neovládají stejně. Například v nějaké adventuře může postava třeba i skákat, takže tam najednou, když chceš být přístupná nevědomý, musíš vymyslet způsob, jak bude přístupný to skákání a jak to bude třeba ozvučený, ale v nějaké hře můžeš jenom chodit. Jo? Takže je nesmysl, aby prostě se tam vyžadovalo zpřístupnění stejných mechanik stejným způsobem. Na rozdíl od webu. Jo. To je jasné, web má nějakou strukturu, má nějaké prvky. Nadpis je vždycky nadpis, tlačítko je vždycky tlačítko, formulář je vždycky formulář, ale nemusí být chůze vždycky stejná chůze ve hře, protože záleží, jestli seš postava, nebo jestli seš auto, nebo jestli seš míček, který lítá po herní ploše, jo, nebo ano, prostě. A ako vznikali teda tie prístupnostné mechanizmy v Shadows, niečím si sa inšpiroval? Alebo ako si nabral nejaké skúsenosti z toho, že aha, tak tuto ten hlavný hrdina povedzme behá alebo bojuje na koni a ako to sprístupniť, ako si na to išiel, aby to bylo tak dobře zpřístupněné, jako to teraz je. Hodně jsme se inspirovali právě tou Last of Us 2, protože je to taky podobný žánr. Taky je to akční adventura, jo. I když je to jakoby horor, jo, ale taky je to prostě příběhová akční hra, která se ovládá jako adventura. A má to taky nějakou navigaci, má to taky nějaký způsob ozvučení, interakcí třeba s předmětama, který můžete sebrat a tak. A hodně jsme se teda inspirovali tím, ale zároveň už já jako čistě jenom jako hráč, to jsem ještě ani nevěděl, že budu konzultovat přístupnost nějaký hry. Už když jsem do Last of Us hrál, tak jsem věděl, co mi tam absolutně strašně chybí a co mě tam štve. Například to, že tenkrát nebyly ještě ani v cutscénách, to znamená takový ty části hry, kdy nehrajete, neovládáte, ale jenom sledujete děj. Ale natož ve hře nebyly vůbec žádný jakoby audiopopisy, žádný způsob nechat si popsat prostředí, že člověk opravdu neví v té hře prostě kde je. Maximálně dobrý, tak slyším nějaký zvuk s ozvinou a šlapu ve vodě a občas tam proběhne nějaká krysa, tak jsem asi v nějaký stoce. Jo? Ale to je tak všechno, co z Last of Us vlastně zjistíte. Tak tohle mi třeba strašně chybělo. Teďka už udělali aspoň audiopopisy těch cutscén, ale pořád nemají nic ve hře, na rozdíl od nás, od Shadows. A věděl jsem třeba ty interakce, jaký mají svoje limity, navigace měla svoje limity, věděl jsem naprosto přesně, co mi tam prostě chybělo, co mě tam štvalo, co by se prostě dalo udělat líp. A stejně teďka, jo, Last of Us bylo první, ukázalo, že to jde a tak jakoby prokopla tu cestu. Takže vlastně dalo by se říct, že jsme to měli jakoby jednodušší, protože jsme měli na práci kterých lidí navázat. Zároveň tím pádem, nebo díky tomu jsme dokázali už snadněji říct, co funguje, co nefunguje a jak by se to dalo zlepšit. Zároveň to se mi bude platit u Shadows. Někdo si řekne, aha, tak byla Last of Us, byly Shadows a teď by se to dalo ještě zlepšit. Jo? Takže takhle může navázat a takhle může postupně pokračovat. A vedel by si napríklad sprístupniť tú hru alebo nájsť nejaké mechanizmy, keby si mal byť úplne prvý, lebo konzultant pre Last of Us bol jeden z prvých, ktorý sa tomu venoval, tak na to musel prísť on, tak asi by si vedel na to prísť aj ty, nie?
Keďže hry hráš? Bavilo by mě to, přesně, hraju hry, mám zkušenosti i s videohrama, takže nevím, jak by to dopadlo, třeba by to bylo horší, než jsou Shadows teď, nebo než byla Last of Us, ale myslím si, že bych to uměl. Jo. Mm-hmm. Jo, a ještě vlastně jsem neřekl, jak jsme vymýšleli, jak to zpřístupnit, že ano, tady třeba se jezdí na koni, tady se střílí z luku, tady se běhá a jak to udělat, tak my jsme vlastně měli s Petrem na začátku několik hovorů na tom Discordu právě, jakože fakt prostě hlasový hovor a úplně ten první, který jsme měli hned poté, co jsem streamoval tu Last of Us, tak mám dokonce pocit, že fakt trval asi 3 hodiny, jo. Mm-hmm. A tím pádem Petr mi vlastně musel říct úplně všechno o té hře, i nějaké věci, které tenkrát ještě veřejně známý nebyly, nebo nebyly oznámený. Já jsem musel vědět, co se tam bude dělat, když to řeknu jazykem těch herních vývojářů, tak jaký tam vlastně budou ty mechaniky, jo, abych dokázal vymyslet, jak to zpřístupnit a co je důležitý, co není tak důležitý třeba a tak. Jo. Takže daní za to, že tato hra je přístupná, je, že já jsem si ji vlastně nikdy nezahrál pořádně jako hráč, protože jsem vlastně věděl už dopředu, co tam bude. Já jsem zároveň vlastně dělal i anglický překlad, takže tím, když jsem to, než to bylo ve hře, nějaká nová scéna nebo nová kapitola, tak jsem ji nejdřív musel přeložit. Takže vlastně už ještě než jsem to šel hrát, i když třeba Petr udělal novou kapitolu, tak prostě ještě předtím, než jsem ji hrál poprvé, jak už jsem věděl, co v ní je. Takže si z toho nemal ten pravý hráčský zážitok. Asi ne, ale zase teďka ho díky tomu můžete mít vy všichni ostatní. Že? No, a to je super. Popíš trochu podrobnejšie a zároveň v krátkosti, jak sa to dá. Konkrétne techniky, ktoré tie Shadows využívajú, čo tam hráč, ktorý ešte to nikdy nehral, alebo ani si nevie predstaviť, ako taká hra môže vyzerať, čo tam nájde, prečo by mal vôbec nevidiaci alebo nejak znevýhodnený hráč skúšať hrať Shadows. Protože takováhle videohra, i když je třeba od jednoho člověka, je mnohem komplexnější než audiohra. Už jenom tím, že je to obrovsky dlouhý příběh, třeba na 30 hodin, když nevíte, co máte dělat, když to hrajete poprvé. Je to hra, která je komplet s českým dubbingem dokonce, jo? Takže to fakt není audiohra, že prostě zmáčkni enter a zabiješ nepřítele, zmáčkni enter a otevřeš dveře. Vidíte, jak vypadá spoustu menších audioher, které jsou třeba zadarmo. No, ale s tím je spojená určitá daň, musíme se naučit, jak si vlastně takové videohry hrajou a jak některé ty koncepty v nich fungují. Já si myslím, že pokud nevědomý ten dotyčný nemá ještě zkušenost s žádnýma videohrama, tak Shadows budou trochu bolestivá zkušenost, jako na začátek, i když jsou přístupný. Protože to je něco, jako kdybyste kdybyste chtěli po vaší mámě nebo po vaší babičce, aby najednou hrála takovouhle hru. Víte, ta ani neví, jo, že je nějaký herní ovladač, nějaký PlayStation. Jakoby je to trochu paralela. Neříkám, že vy neumíte hrát hry, jo, abyste se někdo neurazil, ale je to podobný přirovnání. Představte si sebe v této situaci. Jo, doteďka jste hráli jenom, já nevím, Euroflight, Playroom, Crazy Party a najednou máte hrát videoakční adventuru z prvky RPG. Je logický, že jakoby to neznáte, nebo že prostě vlastně fakt musíte hledat tu cestu, učit se, jak co funguje. Proto jsme vytvořili stránku, která je vyloženě pro nevědomý hráče. Odkaz bude taky v popisku určitě. A na té stránce jsou právě zvukové návody, protože to se nedá napsat, vysvětlit v textu. Dá, ale vy nebudete vědět, co to je. Nebo nebudete se to umět představit. Proto to ukazuju zvukem, jak se to hraje a jak se ty jednotlivé funkce nebo aspekty té hry ovládají. A jaké jsou tam ty funkcie? Jsou tam, ano, já jsem jenom potřeboval trošku vysvětlit toho pozadí. No, to znamená, veškerý texty, už když vám běží NVDAčko, nejsem si jistý, jestli JOS, tak vlastně ta hra automaticky hned při prvním spuštění začne číst úplně všechno. Veškerý menu, veškerý cokoliv. Vy nemusíte nic nastavovat. Tohle se spustí samo. Protože, kdyby to taky nebylo, tak vy vlastně nebudete ani vědět, že jste v nějakém menu a nebudete se schopni ani nastavit. Takže hra vidí, že v systému běží NVDAčko, začne číst. To je celý. Ale dá se to nastavit. Dá se to dokonce například i nastavit tak, jestli vám to má číst titulky dialogů. Což třeba Last of Us nečte. Last of Us je v češtině, ale dubbing má jenom v angličtině dialogy, takže pokud nemíte anglicky, tak i když ta hra na vás mluví česky v menu a v textem, tak z toho příběhu nic mít nebudete. Tady, pokud jste, já nevím, Španěl, který si to chce zahrát, tak si zapnete španělštinu, jazyk dubbingu stáhnete hlasitost jako na 0, aby vás nerušil a zapnete si čtení titulku dubbingu a jste v pohodě. Akorát z toho máte trochu textovku spíš, místo těch dialogů, ale to tak prostě videohry mají. Dál je tam samozřejmě, s tím čtením textu souvisí i to, že vy právě máte nějaký skrytý titulky v cutscénách, takže vám to řekne Hidek jede na koni, ale zároveň to máte i ve hře, přímo když hrajete, máte možnost zjistit, vždycky vám to udělá zvuk, když se změní ta lokace, to místo, ve kterém jste a vy na základě toho zvuku si můžete nechat klávesou popsat to místo, ve kterém jste, jak to tam vypadá, co tam je.
To znamená, že jste v hradní kuchyni, nebo jestli jste někde na nádvoří, nebo jestli jste někde na poli za vesnicí, nebo jestli jste v tmavý podzemní jeskyni. Jednak vám to řekne informace, které jsou v některých případech důležité třeba pro řešení nějakých hádanek a jednak v některých místech to docela dobře doplňuje atmosféru, si myslím. Zároveň je tam vlastně navigace, to znamená natočí vás to, vaší postavu, tím směrem, kterým je potřeba jít, abyste něco udělali, někam se dostali, protože ty mapy, to taky není audioherní. Audiohra většinou bývá prostě čtverec ta mapa, nebo nějaký obdélníček, prostě 10x10, jo, a jeden krok je jedna klávesa. Tady je to skutečně svět, který není pravoúhlej prostě vždycky, tak jako ani váš byt není prostě pravoúhlej, jo. A máte tam terén, máte tam prostě kopce, skály, baráky v cestě, jeskyně, v jeskyních je třeba nějaký zával, kudy neprojdete, jo, prostě, takže ta navigace nás takhle vlastně obchází a navádí kolem překážek, aby jsme došli tam, kam potřebujeme. Ale na rozdíl od Last of Us, která vždycky vedla jenom k jednomu bodu, tak máme navigaci, kde vy si můžete vlastně vybrat v každém tom místě, v každé části hry máte několik bodů na výběr. To znamená, jestli teďka chcete jít na hradě, když jste, tak třeba jestli chcete jít do sklepa, nebo naopak na půdu, jakoby, jo, a postupně vás to vede. Dokonce si můžete přidat, když třeba víte, že jste našli nějakou páku, třeba například, nebo já nevím, a že ji ještě budete asi potřebovat znova, tak abyste ji nemuseli hledat znova, tak přesně v tom místě, kde teďka stojíte, si uděláte svůj vlastní navigační bod. Můžete si ho dokonce pojmenovat a ono vás to k němu pak navede znova, kdykoliv si ho jenom vyberete a jste třeba na druhém konci hradu a ono vás to k tomu dovede. Prostě. Zároveň ale je tam i vlastně takový sonar, který signalizuje vlastně buď vlevo, anebo vpravo, anebo rovně před váma, když je nějaká překážka, nějaká zeď třeba, přes kterou prostě neprojdete. Takže vy můžete i trochu zkoumat. Jo? Například navigace vás dovede k nějakým zamčeným dveřím, vy od nich potřebujete klíč, abyste se dostali dál, ale ta navigace vás většinou k tomu klíči nezavede. Až na jednu výjimku, tam by to jinak nešlo udělat, protože ta postava vaše prostě neví, kde ten klíč je. Takže vy musíte hledat, musíte zkoumat. A tím pádem je tam vlastně ten sonar, abyste věděli, že tady neprojdete a tady jo. Když vlastně jste někdo, kdo třeba dřív viděl, nebo ještě trochu vidí, tak si myslím, že i v kombinaci vlastně s tou navigací a s tím sonarem si můžete udělat i trochu představu, jaký má ta místnost tvar. Určite áno. A okrem toho ani človek nemusí používať tú navigáciu, jednoducho tá hra je tak urobená, že keď sa započúva do toho, tak on by ten bod našiel aj sám, len to bude dlho trvať. Ano. No. Tak a vlastně ještě teda důležitá věc jsou taky interakce a vlastně sbírání předmětů, jo. Kdykoliv vy se někam v té hře pohybujete a objeví se vám v dosahu nějaký nový předmět, ať už je to klíč nebo lektvar nebo nějaká zbraň nebo dveře nebo cokoliv, tak to vlastně udělá zvuk. Je tam určitý seznam zvuků, to je podobně jako v audiohrách, to má konec konců i Last of Us, který vy se můžete naučit, abyste věděli, který ten zvuk znamená co, která ta interakce je která. Zároveň je tam klávesa, kterou vy si můžete vždycky nechat vlastně přehrát všechny interakce, které jsou teďka momentálně ve vašem dosahu, nebo vlastně jakoby v dohledu té postavy. Ty zvuky se samozřejmě ozývají z pozice, kde ta interakce je, reálně od vás, takže jestli je víc vpravo nebo víc vlevo. A tak, jak funguje navigace, tak podobně funguje i navigace k interakcím, kdy vy si můžete vlastně vybrat druhou klávesou. První jste si to vysvítili nebo přehráli, druhou si vyberete, která ta interakce vás teďka zajímá nejvíc. A třetí klávesa vás ty interakce naviguje místo vlastně té hlavní navigace ve hře. To třeba je obrovský omezení, který prostě Last of Us neměla. Tam jste si sice mohli vybrat ty interakce a mohli jste se k ní nechat navigovat, ale vždycky vás to vedlo jenom k tomu, co je zrovna teď u vás nejblíž. Neměli jste žádnou možnost říct, já teď tolik nepotřebuju nějakou knihu, dejme tomu přečíst, ale teď chci sebrat ten červený lektvar a vyléčit se, knížku si přečtu třeba až pak. Jo? Tak tady můžete v Shadows si vybrat. Vlastně s tím souvisí zpřístupnění soubojů, protože samozřejmě, když máte nepřátele, tak je potřeba je porazit a je potřeba o nich vědět a mít tu možnost. Takže nepřátelé taky vydávají jiný svůj zvuk na sonaru, který se můžete naučit a funguje to opravdu tak, že když se k vám jakoby blíží a i nejdřív je daleko, tak ten tón toho sonaru se ozývá pomalu a hluboce a jak se přibližuje, tak se to zrychluje a zvyšuje. Takže ten nepřítel, když na vás běží, vám to dělá jako takhle jsem to napodobil. A takže vy víte, že už je fakt u vás prostě. Zároveň v těch soubojích vlastně jsou tam další zvuky. Když nepřítel zmizel nebo se objevil, když vlastně souboj skončil, to znamená, buď jste jim utekli, nebo žádný nepřítel už nezbývá, všechny jste zabili. A když vám dochází zdraví, jo, a pár takovýchhle dalších zvukových upozornění tam je při souboji. A vy si můžete vlastně vždycky zjistit zvukem,
jednou klávesou, kde všichni jsou, jakoby kolik je tam nepřátel a kde jsou všude kolem vás, a druhou klávesou vám to řekne typ zdraví a hlavně vzdálenost od vás toho nejbližšího nepřítele. Protože někdy se vám stane, že třeba někdo je za váma, vy o něm nevíte a sonar samozřejmě nevidí dozadu, stejně jako dozadu nevidí ani člověk, vy byste se museli otočit. Vás to musí napadnout, že se musíte otočit čelem zad. Takže ta tečka vám řekne, i když je třeba někdo za váma, ta klávesa pro toho nejbližšího nepřítele. A tímhle podobným způsobem funguje i plížení. Jsou tam místa, kde se potřebujete naopak proplížit mezi nepřáteli, tak aby si vás nevšimli, protože třeba jste mezi zbraní v jednom místě. Musíte od někud utéct a oni vás nesmí chytit. Takže vlastně tak, jak vám to signalizuje ty nepřátelé při tom souboji a jak si můžete zjistit, jak daleko je od vás ten, který je nejblíž, tak to samý vlastně využíváte při tom plížení. A to jsou asi v podstatě všechny jako důležitý funkce. Jsou tam potom ještě nějaké další věci, které vy si můžete nastavit ve hře. V hlavním menu dáte nastavení a potom dáte přístupnost a tam si můžete zapnout různé věci, třeba že má být takzvaně zamčená kamera. To znamená, že opravdu vy jako vaše postava herní je prostě středem toho světa, tak říkajíc. A to samé si můžete zamknout vlastně zvuk jako z pohledu první osoby, což je dost potřeba pro nevědomýho hráče. Jinak bychom to nemělo moc cenu hrát, protože když máte ten zapnutý ten zvuk z první osoby, tak vždycky víte, že když se něco ozývá vlevo, tak je to prostě vlevo od vás. Když se něco ozývá vpravo, je to vpravo od vás a tak. Jsou tam další nastavení, to už jsou takové vychytávky, třeba například vy si můžete nastavit, že ty zvuky těch interakcí ignoruje pochodně. Pokud fakt nevidíte nic, nepotřebujete si v té hře zapalovat pochodně, aby jste měli víc světla. Jo, když jste třeba někde v nějakém hradě a tam je na stěně pochodeň, tak vám to prostě nebude vůbec nabízet tu interakci, abyste si ji zapálili. Ale naopak, že jo, Míšo, ty jsi mi to říkala, ty ještě nějaký zbytky zraku máš a ty to občas využíváš ty pochodně, takže jsi nezapnula ignorovat pochodně a naopak, protože je vidět chceš prostě. V každom prípade ešte, čo mňa veľmi teší, že si môžete spomaliť nepriateľov, pretože samozrejme, keď to hráte ako nový hráč a nemáte skúsenosti s hraním videohier, tak je veľmi dobré, že tí hráči na vás neútočia plnou rýchlosťou. Myslím, že to by ani nevidiaci človek neuhral, predpokladám. Alebo? Já už to teďka hraju bez pomalení. No tak potom uhral. Keď sa naučíte. Ale musíte jednak přesně už tu hru trochu umět, mít s ní zkušenosti a obecně asi možná být zvyklý hrát videohry. Jo, jakože prostě tam spoustu nevědomých má docela problém s tím soubojem a nejen teda nevědomých, ale nevědomých víc asi než vidících. A já tomu jakoby rozumím, protože na poměry třeba známějších nějakých videoher tenhle souboj funguje trochu jinak v Silézii, v Shadows a je takovej nezvyklý možná pro někoho. Vy prostě nemůžete, jak v nějaký audiohře, drtit tlačítko tu a tak rychle, jak mačkáte, tak sekáte. Jo? Vy musíte, jedno tlačítko je jeden úder, ale ten úder nějakou chvíli trvá a máte jenom nějaký omezený množství energie a ty nepřátelé se taky pohybují. Oni nečekají, až vy k ním dojdete, že jo? Takže on někdy uskočí, někdy udělá výpad jako první, někdy, když vy jste se netrefili, tak on toho využije a jde sekno. Vy v té hře prostě musíte být neustále při tom souboji v pohybu. Vy, když budete stát na místě a jenom sekat do nepřítele, tak ho nikdy neporazíte, protože co on udělá? Uhne vám a sekne vás z boku. A vy budete sekat dál rovně před sebou a tam už dávno nikdo nestojí, protože to AIčko není tak hloupý jako ve většině audioher. Jo? Zahrajte si nějakou audiohru a stojte na místě. On jde, přijde a teď jenom prostě. Jo? A úplne sa nechá zabiť, vyslovene. Sú audiohry, kde to úplne takto nechodí. Hrala som teraz zrovna šermiarske, kde ten nepriateľ prichádza z rôznych strán, ale stále je to iba nejaký súbor 3-4 strán, ale v Shadows tí nepriatelia jednoducho ustupujú, prichádzajú, idú z boku, ale nie z 90 stupňov od vás, alebo jednoducho vy musíte sa k ním natáčať a chápať, tak ako v bežnom boji, musíte chápať, kde ten nepriateľ voči vás stojí. To přesně tak, tady se otáčíte opravdu o 360 stupňů a musíte se tohleto naučit, že prostě tak, jak se pohybuje ten nepřítel, tak se musíte pohybovat vy, když budete jako trubka stát na místě a jdou na vás 2-3 nepřátelé, no tak prostě každý si stoupne z jedné strany a je po vás, že jo. A to sa stane, to sa 100krát stane, kým sa to naučíte a je to úplne normálne. Přesně tak. Tak. A my môžeme vlastne pokračovať. Predpokladám, že toto by aj stačilo k tým mechanikám. Zase nech z toho tí hráči aj niečo majú. Tak neřekli jsme nic o příběhu, to jsem ani neměl v plánu, ale ano, myslím, že ten přehled těch funkcí přístupnosti je dost jako vyčerpávající, no teďka. Ale nekončíme ešte v rozhovore, pretože
necelý mesiac dozadu, 11. novembra konkrétne tohto roku 2024, vyšlo príbehové rozšírenie k Shadows over Silesia, a to turnaj na Medviedí skále. Ja by som ešte zo pár slov k tomuto rozšíreniu predsa len chcela, pretože zasa príbehové rozšírenie je prístupné. To asi by nedávalo zmysel, že by teda hra bola prístupná a príbehové rozšírenie nie. Tak či by si mohol popísať trošku, že v čom spočíva ten turnaj, ale nie príbehovo, ale skôr aké nové mechaniky tam sú, čo ste museli vymýšľať, čo ste mali už hotové, ako ste sprístupňovali túto časť hry. Obecně je super, že když děláte rozšíření nebo DLCčko, se tomu říká, do nějaký hry a máte ji přístupnou, tak už prostě máte ten základ, který jste tam měli. Jo, už máte přístupnou navigaci, sonar, tohle, nějakou signalizaci, interakcí a tak dále. Popisy prostředí. Ten turnaj, ano, ta hra, protože se to jmenuje turnaj na Medvědí skále, no tak většina toho DLCčka je o tom, že vy jste jako rytíř v turnaji a bojujete s protivníkama, vždycky s jedním soupeřem, kterýho jste si vylosovali, nebo spíš vám ho přidělili, a jsou tam 3 disciplíny. Je tam klasický pěší souboj se zbraní, ten už vlastně fungoval, tam jsme nemuseli dělat vůbec nic. Ten už prostě byl v té základní hře. Je tam klání na koních, to znamená takový to, o čem jste někdy mohli číst nebo vidět ve filmech. 2 sedí na koni, jedou proti sobě, každý má v ruce dřevec a musíte toho druhého srazit ze sedla. A máte tam lukostřelbu. Střílíte 2 na terč lukem a kdo nastřílí víc bodů, tak ten vítězí. Takže tohleto klání na koních a tu lukostřelbu jsme právě museli vymyslet, jak udělat přístupně. A povedlo se nám to, protože my jsme se snažili, aby jsme vlastně nemuseli vymýšlet úplně moc nových mechanismů a nových zvuků, jo? Že vlastně, když už ten hráč se naučil jako hrát tu základní hru, tak aby na tohle nebylo nějak moc těžký a dlouhý si zvyknout. Ta hra obecně je hodně těžká a má být těžká. Petr Kubíček se prostě inspiroval adventurama z 90. let, jo? Kdy jste museli prostě ukládat na každém kroku. Jakoukoliv chybu vám ta hra prostě neodpustila, okamžitě jste hnedka umřeli, prostě ne jako dneska se dělají hry, které vás vedou za ručičku, prostě, což může být pro některý třeba nejen teda nevědomý hráče, další trochu bariéra, jo. Jakože opravdu tahle hra je fakt hardcore, hodně těžká a prostě je sice přístupná, ale vlastně si myslím, nevím, jestli je úplně dobrá na to, aby se s ní seznamoval nevědomý hráč jako s první svojí videohrou. Ono jich moc není zatím jiných na výběr, takže vám nic jiného nezbývá, pokud to chcete zkusit, ale prostě počítejte s tím, že to bude chtít dost času a dost trpělivosti. Říkám to teď protože tak funguje i ten turnaj. V principu to vlastně není těžký pochopit. Používá to stejný zvuky třeba nepřátel jako při souboji, jo, ale musíte prostě se naučit, a je to právě těžký se to naučit, udělat to dobře, správně, abyste vyhráli prostě, no. Není to těžký prostě ovládat, ale je to těžký správně zareagovat a včas zareagovat a dobře vyhodnotit tu situaci. Ta lukostřelba například funguje vlastně jako taková zvuková střelba. Kdo jste ji někdy viděli nebo zkoušeli, tak skutečně vám pípá terč a vy musíte zaměřit tak, aby ten zvuk byl pokud možno uprostřed ve stereu, pak musíte vlastně řešit ještě i vejšku nahoru dolů, abyste měli zamířeno na desítku nebo na střed toho terče, co nejvíc na střed. Opravdu míříte prostě šipkama, vodorovně a svisle, a když jste blízko u středu, tak vám to začne dělat ještě další zvuk. V tomhle případě, jako kdyby tam byl nepřítel. Jo? To znamená, jako je to taková nápověda pro vás, teď máte zamířeno dobře, teď můžete vystřelit a nejspíš se trefíte. Když to potom vlastně vystřelíte, tak vám to řekne, jaký číslo jste trefili. 10 nebo 8 nebo 4 a tak dále. Je to od 1 do 10. Pozastavím, lebo ja som ten turnaj dohrala, vyhrala som ho, ale v lukostrelbe som viac ako 8 a to úplne náhodne nikdy nedala. Je to neskutočne ťažké. I s tím největším zpomalením? Úplne aj s najväčším spomalením. To je hustý. Aj som si púšťala tvoj zvukový návod, ku ktorým sa ešte trošku dostaneme neskôr, ale je pravda, že ja nerozumiem, kedy mám tú tetivu pustiť, nerozumiem, kedy mám vystreliť a všetky tie moje pokusy sú viac menej náhodné, takže je to veľmi, veľmi zaujímavé. To slyším poprvé a už to nevědomí dohráli i, jakoby, jo, některý. Určitě však byť, prostě... já nehovorím, že... Jako všichni říkají, že to je těžký, jo. Jo, a další věc, nemá být pro vás možný nebo jednoduchý, že byste jako furt dávali desítky samý. No, však to je jasné. Jo, to ani není technicky možný. Jo, protože to je, totiž to taky z audioher neznáte, ten luk se vám jakoby klepe.
Vy prostě, představte si to, jo, stojíte, držíte v ruce luk a máte nataženou tětivu. Tak vy nevydržíte ani takhle stát třeba minutu s tou nataženou tětivou a pořád mířit na stejné místo a nehnout se ani o centimetr. Prostě vám dojde energie, ono to bolí, jako zkuste si někdy natáhnout luk. Takže za chvíli dřív nebo později, a většinou teda dřív, se vám začnou prostě ty ruce klepat, to znamená, to zamíření se pořád hejbe. Ono se vám prostě pohybuje. Vy ho musíte neustále vlastně dorovnávat, jo, právě jakoby. Tak, aby ten zvuk toho terče byl ve prostřed a aby, pokud možno, jste zaslechli aspoň na chvilku ten zvuk toho středu právě. Ale vy nemůžete jako v audiohře čekat, až vám to udělá tu 5krát ten zvuk toho středu. Ne, to už prostě mezi tím se vám to zase pohne jinam a už bude pozdě, už místo 10 budete mít 1, protože se vám klepou ruce. Vy míříte, jo, a teď prostě ten zvuk toho terče se vám přibližuje víc a víc ke středu, pak vám to udělá tu a hned rychle musíte prostě zareagovat, hned to musíte pustit. Jo, jakoby, že nemáme tolik času o tom tolik jako přemýšlet, jako jsme třeba zvyklí možná z audioher. Je to hodně o jako rychlých reakcích. No. Je to presne o tom, ako keď mierí vidiaci hráč, alebo keď jednoducho máme zvukovú streľbu, zvukovú pušku. Jednoducho počujeme najvyšší tón, okamžite stlačame spust. V tomto prípade v hre to nie je najvyšší tón, ale skrátka je to fakt o rýchlosti. Takže hovorí, že teda lukostreľbu ste vymýšľali, ten súboj na koňoch ste vymýšľali. Aha. Jedine, čo ste mohli prevziať, je boj so zbraňou, lebo teda ten je v celej tej hre tej pôvodnej verzii dosť zastúpený, takže to bolo už vymyslené. Ano, tam vlastně ani pro ten turnaj Petr jakoby nic nepřiprogramovával, jo, prostě vám jenom hodil nepřítele pěšího s mečem a on už fungoval, on už tam, jakoby, on už viděl, co má dělat, on už tam byl. A ako ste vymysleli teda tú lukostreľbu, podľa čoho? Čo zase inšpirovalo? No, právě ta zvuková střelba. Ano? No, vyloženě. Já s ním jako mám zkušenosti. Takže, no a ten souboj na koních, tak to mi musel nejdřív zase jakoby popsat, co se tam děje, jak to má fungovat, jak se to vlastně ovládá, takže je to takový trochu jiný souboj, no. Takový, například třeba to, že vy při tom souboji na koních vlastně nemusíte toho koně jakoby otáčet, jo. Ve chvíli, kdy vy už slyšíte toho nepřítele před sebou, na rože před váma, tak vy už jenom běžíte dopředu a neřešíte navigaci nebo otáčení. Ten kůň se otáčí sám, aby mířil pořád na toho nepřítele. Tak tohle třeba to dělá všem hráčům, i vidícím. Aha. Takže on taky neotáčí koněm myší doleva nebo doprava, ale jenom běží dopředu. A teď jsme potřebovali vyřešit vlastně jenom tu signalizaci toho, kdy ho máte zasáhnout tím dřevcem. No tak jsme prostě vycházeli z těch, aby to byla taková kombinace těch systémů, které už tam jsou, jo. Souboj, interakce, případně trochu ta lukostřelba, tak tohle řešení, které je tam prostě teď, tak nám dávalo největší smysl. Samozřejmě jsme to trochu brainstormovali. Bavili jsme se o tom, že jo, pak bylo hodně verzí testovacích, než jsme to odladili, než to trochu fungovalo, tak jak jsme si to představovali, ale ten základní jako nápad nebo ten princip, jak to bude fungovat, nás napadl docela rychle, si myslím. Tak, myslím, že sme to prebrali, ako sa v češtine povie, horem dolem. Už myslím, že viac nebudeme naozaj prezrádzať, aby ste mali vôbec motiváciu si to kupovať. Taky myslím. Ale chcem sa ešte spýtať úplne poslednú otázku. Kde nájdu potenciálni hráči nejaké informácie dodatočné? Spomínal si nejaký web, samozrejme odkazy dáme potom do popisku, ale kde nájdeme nejaké informácie a kde vôbec hru zakúpime? Jo, tak ta hra, protože zase je to videohra, tak je to na 2 takových platformách. Jedna se jmenuje Steam, druhá se jmenuje GOG. Většinou nevědomí, prostě pokud hrajeme jenom audiohry, tak neznáme ani jednu, nejsme na to moc zvyklí. Tohle to není tak, že si prostě koupíte audiohru a stáhnete si ji přímo z toho webu toho vývojáře. Jakoby na jednu stranu bohužel, protože pro nás by to bylo jednodušší, ale zase pro toho vývojáře je prostě mnohem výhodnější, když to dá třeba na ten Steam, protože ten za něj už řeší potom distribuci, nějaký licencování těm jednotlivým hráčům, aktualizace, jo, že se to každému samo stáhne, nějakou propagaci a všechno další. Ty hry tam se můžou recenzovat, hodnotit a každý to hned vidí, jo, jak je ta hra hodnocená, takže pro vývojáře dneska už prostě nedává smysl mít hru jenom jako na svém webu a teď jak oni teďka jako dám vědět, jo. A jak ji budu propagovat a tak dále. Takže Steam anebo GOG. Obě ty platformy jsou popsané, jak fungují s odečítačem, i jsou tam na ně vlastně odkazy, kde se to dá koupit, nebo prostě kde se ta hra dá najít přímo na těch 2 platformách. Na té už dříve zmiňované stránce pro nevědomý hráče, kterou ta hra má, myslím si, že dokonce na ní vedou odkazy přímo i z webu hry a přímo i z webu Steamu.
teda jakoby, když si rozkliknete tu hru na tom Steamu nebo na tom Gogu jako její popisek, její profil, tak myslím, že je tam ten odkaz na tu stránku pro nevědomí někde taky. Každopádně ten odkaz teda bude zase v popisku a doména té hry je vlastně shadows1428.com, jo, z hado 1428.com. A když před tohle ještě dáte blind.shadows1428.com, tak se dostanete na tu stránku pro nevědomí hráče. Akorát ona je ve 4 jazycích, takže si ještě musíte vybrat češtinu, ale to jsou hned odkazy úplně nahoře na stránce, hned první odkazy jsou jazyk, takže vy se opravdu najdete první nebo druhý odkaz česky, kliknete a máte tu stránku česky prostě, jo. A tam jsou právě i ty zvukové návody, o kterých jsem mluvil, který jsem pro nás nahrával. Jsou tam úplně všechny odkazy, to jsou v patičce, i na ten Steam, i na ten GOG, i na to, jak je rozchodit teda s tím odečítačem. A požadavky na systém, o čem ta hra je, jakou to má funkce přístupnosti, popis té hry. Myslím, že je tam prostě úplně všechno, co jako bychom kdy mohli potřebovat vědět, aby jsme tu hru mohli rozchodit a začít hrát. No výborne. Tak veľmi pekne ďakujem. Ja len pevne verím, že si čo najviac ľudí tú hru kúpi. Naozaj apelujem, kupujte tú hru. Nesťahujte ju nelegálne, kúpte si. Na Steame, na Gogu bývajú na ne aj na tú kompletnú hru, aj na príbehové rozšírenie veľké akcie. Stojí to za to podporiť vývojára a samozrejme, pretože to úsilie, čo do toho dali Lukáš s Petrom a ešte pár ľuďmi, ktorí pomáhali pri nejakej realizácii hry, ale v prvom rade Peter a Lukáš, tak jednoznačne stojí za to, aby ste to podporili a nesťahovali na čierno. Takže ešte raz si ďakujem za to, že si prišiel, vám všetkým ostatným za pozornosť a veľmi pevne verím, že snad sa ešte niekedy budeme počuť a vidieť. Ahojte.